Řekněte jim, že zítra přesně v 9 hodin je chci vidět na zkoušce. Když za nic nestáli večer, snad jim to ráno půjde líp. Jmenuji se Leon Dinko. S jedním L. Žiju v Belgii. Do Ženevy jsem se vypravil speciálně kvůli vašemu koncertu. Ano, a nehýbat se, pozor! Okamžitě vypadněte, nebo zavolám ochranku! Velice mě to mrzí, pane Dinkle. Winklebach, odteď na tom budu trvat. Proberte svoje vzpomínky. Popovídáme si o nich. Kvůli jedné falešné notě, pane Dinkle. Ano. Ve srovnání se mnou jste naprosto bezvýznamný člověk.